Ahoj přátelé, tady Míša Matějčková. Po dlouhé době se hlásím opět s takovým krátkým vzkazem, na který mě přivedl jeden kamarád a musím říct, že jsem za něj sama ráda. Ten vzkaz je, proč se nedohadovat s blbcem. A protože pokud se s ním takhle, při setkání s blbcem, za prvé, pro každého z nás je blbost něco jiného. Jo, to je věc jedna. Takže není to útok na nikoho konkrétního, prostě každý vidíme neuvědomělost a jakýsi typ tuposti či hlouposti v něčem jiným. Takže to za prvé. Další věc je, že každý ten v uvozovkách blbec je pro nás obrovský učitel a my můžeme být zároveň učitelem tomu člověku. Takže záleží na nás, jak tu lekci nebo tu situaci vždycky využijeme. A ve chvíli, kdy se setkáme s někým, nazývejme teda blbcem, no není to úplně hezký, ale pro zjednodušení. Tak ve chvíli, kdy se setkám s blbcem, tak mám dvě možnosti, co mu můžu nabídnout. Jedna věc je, že se stanu stejným blbcem, jako je on, a budu se s ním dohadovat a budu mu dávat energii a pozornost. A druhá je, že mu můžu být učitelem, to znamená, že mu naprosto pravdivě vlastně dám možnost, aby si mohl uvědomit svou vlastní schopnost nesebereflexe. A teď teda, abyste chápali, o čem povídám, představte si to na příkladu, kdy je třeba člověk, který jako hodně zapáchá. A on sám nemá čich, takže on to prostě neví. A na základě setkávání s druhými lidmi teprve má možnost vlastně, záleží na tom, jaké ty reakce ty lidi mají, tak má možnost vlastně jakoby poznat, že má nějaký handicap a že by se mu měl věnovat. A zase, pokud ty lidi budou reagovat otevřeně a pravdivě, tak prostě ten člověk velmi brzy z těch reakcí prostě pozná, že teda asi něco s ním není v pořádku a bude to řešit, pokud to chce řešit. A pokud to bude pokud to se bude setkávat s lidmi, kteří používají masky, které jsme se naučili používat, masky ega, to znamená, patří tam právě i to, že třeba se budu s někým bavit a prostě nemůžu skoro dejchat, protože teda zapáchá, ale já prostě nehnu ani brvou a nedám mu to v žádném případě najevo, tak ten člověk vlastně ani nemá možnost si uvědomit, že něco není úplně v pořádku a že by mohl pro sebe něco udělat, aby mohl v tom světě těch vztahů a komunikace s druhými fungovat líp a pohodovějiš. No a na základě toho příkladu vám teď ukážu jakoby tu praxi klasickou a to znamená, že ve chvíli, kdy se setkám s někým, kdo má velmi nízkou schopnost sebereflexe, to znamená nedokáže rozpoznat, jestli to, co říká, je hloupý nebo není, nebo to, co dělá, je hloupý nebo není, protože on nemá schopnost uvědomit si, jaký důsledky mají ty jeho činy a ty jeho slova. Prostě tu schopnost postrádá. Zatím třeba. Tak ve chvíli, kdy se s takovým člověkem potkáte, a říkejme mu teda ten blbec teďka pro tuhle chvíli, tak ve chvíli, kdy se s takovým blbcem potkáte, tak on právě proto, že nemá tu schopnost jako nacejtit si ty důsledky toho, co dělá a co říká, tak on se vlastně orientuje, protože nemá tu schopnost vlastního vnímání, vlastní sebereflexe toho, co dělá, tak jediná jeho možnost je orientovat se na základě reakce lidí. A protože většinou tyhle ty lidi, kteří opravdu jsou na velmi nízký úrovni vnímání, tak oni jako nedokážou se mi ztratila zase nitka, tyjo. Ty lidi, kteří mají velmi nízkou schopnost vnímání, nedokážou rozpoznat. Nedokážou sami rozpoznat právě důsledky toho, co způsobujou. A ve chvíli, kdy, právě protože tuhle schopnost nemají, tak oni se vlastně orientují jenom na základě ne druhu emoce, kterou vzbudějí v těch druhých lidech, ale na základě intenzity té emoce.
To znamená, že on je opravdu úplně, jakoby řekněme, slepej, tupej, fakt jako nic nechápe, ale chápe, že když jako někoho hodně, že když v někom vzbudí silnou emoci, tak to znamená, jo, tak to byl zásah, takže dobrý. Takže takhle. To znamená, že teda bojuju za dobrou věc, to znamená, že teda to, co říkám, je asi důležitý, když to vzbuzuje takový reakce. Ale ono tak jako nemusí být, jo, samozřejmě. A tenhle ten člověk na základě té síly té vaší reakce se vlastně snaží nahradit si to, že nemá tu schopnost sebereflexe. To znamená, v tu chvíli jste tou jeho reflexí vy. A ve chvíli, kdy mu nedáte tu pravdivou reflexi, to znamená, že to, co říkáš, je prostě nesmysl a jako já se nesmyslama zabývat nebudu. To je jediný způsob, jak tomu člověku vlastně můžete dát šanci, aby si uvědomil, že to, co říká nebo dělá, je hloupost. A je to právě, když si představíte malý dítě taky, že jo? Malý dítě prostě bude dělat nepříjemnosti, dokud si ho nevšimnete, prostě, protože chce tu pozornost. Tenhle člověk taky chce tu pozornost. A ve chvíli, kdy vy mu tu pozornost nedáte, tak on se necítí v tu chvíli důležitý, jako ve chvíli, kdy ve vás vzbudí silné emoce, tak se samozřejmě cítí hodně důležitý, protože zasáhnul nějaký cíl a má pocit, že se mu jako něco povedlo. Že se mu povedlo vás zasáhnout a proto teda asi to, co říká, je důležitý. Ale ve chvíli, kdy vy ho vlastně jakoby dokážete opravdu jako pravdivě ze srdce prostě ignorovat anebo jako se usmívat nad tím, co říká, ale tak jako ne ironicky, ale opravdově, protože prostě je to fakt nesmysl to, co říká, tak on se díky té vaší reakci bude cítit ne na koni, ale bude se cítit ponížený, bude se cítit velmi špatně. A jistě všichni víme, že právě ty pocity toho našeho vlastního nepohodlí jsou tím pravým motorem pro to, abychom hledali jako, co je teda špatně, co teda dělám špatně, nebo co teda jako, jak, co s tím můžu udělat, já se takhle cítit nechci. A díky tomuhle ten člověk vlastně má možnost začít hledat, kde je problém. Samozřejmě, že v první fázi bude ukazovat na druhý, že kde je ten problém, je vždycky venku, že jo. Ale časem, když bude narážet na dostatečné množství té pravdivé reflexe od druhých, tak může zjistit, že najednou jsou všichni lidi okolo něj blbci a že teda asi je to divný, že možná je něco špatně s ním a že by teda on měl nějakým způsobem na sobě pracovat. A to je první krok k tomu, kdy se v člověku začne spouštět právě ten mechanismus té schopnosti, té sebereflexe. Čili každý setkání s blbcem je veliká lekce pro oba dva a oba dva si z toho vždycky můžou odnést jako obrovský dary. Jo? Takže zkusme na to myslet. Ve chvíli, kdy nás něco nastartuje, tak uvědomme si, že to v nás startuje toho našeho vnitřního blbce, který chce dávat energii někomu, kdo ale vlastně vůbec neví, co dělá. Jo, takže vždycky uvědomte si, že jako nikdo neříká hlouposti, pokud to není těžký manipulátor a těch jako není až tolik těch těžkých manipulátorů, většinou je to fakt jenom nevědomost, tak pokud to není těžký manipulátor, tak to většinou ty lidi nedělají prostě vědomně a nedělají to schválně, jakože chtějí dělat ten problém, oni jenom nevidějí, že dělají ten problém, jo, tak. To jsem vám chtěla podělit se s vámi, protože myslím, že to je velmi aktuální téma. A držím vám palce, aby každý blbec, s kterým se potkáte, byl ve výsledku jedním z vašich největších darů a aby obohatil váš každý následující krok na vaší cestě životem. Mějte se moc hezky a zase někdy ahoj.